Já vás vítám u dalšího videa ze hry Panzer 2 a máme tady pokračování této epické strategie společně s Tamasem. Čaute. Tamasi, je před náma šestá mise s názvem Kotel. Už na první pohled je na této misi něco speciálního, vidíš to taky? Jo. Tahle mise se pravděpodobně odehrává v noci. Samozřejmě zase je to nějaká poušť, jo, ale v noci, takže to bude trošku jiný a myslím si, že to bude velmi zajímavý. Já si myslím, že pojďme se podívat, jakou máme armádu a jestli máme něco novýho. Co myslíš, máme nějaký nový tanky? Nevím, uvidíme. Jo, nějaký tady vidím. Máme tady Stuga 3F a Panzer 4 F2. Tak to je dobrý. Doufám, že obojí budeš kupovat. Uvidíme, jak mi na to vyjdou peníze. Dobře, co se týče pěchoty, tady nic nového bohužel nemáme a další autoblindu taky koupit nemůžeme, což je škoda, protože autoblindu bych si docela koupil. No, tohleto průzkumné vozidlo si ještě nechám, zas tak špatný nebylo, i když jako na konci jsme o něj přišli, že jo, v takovým epickým souboji, kdy jsme prostě museli to zkusit kvůli tomu tajnému úkolu. Tam asi já jsem to potom hrál a zjistil jsem, co je ten tajný úkol a nebylo to jenom zastavit ty letadla. Což je teda, my jsme měli na tom letišti zachránit německý piloty a ty dovíst k těm letadlům. To byl tajný úkol nakonec. No tak to byl docela tajný úkol. Jo, ten byl tak tajný, že se nám ho nepodařilo ani najít, protože my jsme našli ani ty piloty. Jakmile jsme dobili letiště, tak hnedka mise skončila, takže jakoby ten tajný úkol šel splnit jenom pokud bychom nejdříve šli na letiště, což je fakt takový dost divný, no ale dobře, no tak co se dá dělat. Každopádně na tuhle tu misi, co já si koupím, asi další odstřelovače, protože o ty jedny furt přicházím. A samozřejmě další italský raketomečíky, protože tentokrát už to vyjde, tentokrát ani nepřijdu. Určitě. Tentokrát přežiju až do konce. Jaká je šance, že raketomečíci přežijou až do konce tam asi? Malá. Pravda, dost malá. Hlavně si nech nějaký posádky, ať proto můžeme vypálit nějaký tanky, protože tentokrát mám takový pocit, že budeme moct trošku líp a trošku víc vypalovat nepřátelský tanky než minule. Jenom na těch příležitostí nebylo zrovna moc, protože všechny ty tanky byly tak nějak házený na sobě a ještě se kryje dělostředstvama, takže to byl celkově docela problém, ale tady to snad bude lepší, navíc je tu noc, takže třeba zastihneme nějaký tank, který nebude nic tušit. No, uvidíme. Koukám, že tam ale ty nějak dlouho nad něčím přemýšlíš. No, protože jsem přemýšlel, či si pojdu na to s jednou posádkou alebo s dvoma posádkami. Jenom? Tak určitě aspoň dvě. Protože jinak bych mal dvakrát Panzer 4 F2. No tak jako je to dobrý, ale zase uvědom si, že pořád Panzer 4 F2 je pořád horší než Matilda. Bohužel. Což jako, jo, prostě ty Britové mají o dost lepší tanky než my. To je trošku problém, si myslím. Tak, už jsem připravený. Dobře, jsi teda připravený na misi s názvem Kotel? Jo. V tom případě, pojďme přímo do akce. Můžeme zahájit tuto misi. Jsem zvědav opravdu, co nás čeká. První mise v noci. Tyjo, to bude fakt hodně zajímavý. A navíc tady v Panzeru 2 se tím pořád bývají nějaký ukázky, bývají nějaký tajný úkoly, o to zajímavější to je. Co myslíš, bude nějaký tajný úkol zase? Určitě. Jako jo, mohl by být, no. Uvidíme, jestli ho objevíme. A Hans už jede, no jo. Doufám, že bude mít černý tyhle ty tanky, co Hans veze sebou. No tak to já. Falcon, do you copy? Come in, Falcon. Over. Stop sleeping, Falcon. Adler 1 here. Falcon is wide awake and the nipping at your tail feathers. Over. Thought you might be reciting Dante to your tank mates. It's a lovely night, you know. The moon and the stars shine bright. And there's mystery and romance in the air. Ah, the Prussian aristocrat puts down his copy of Ivan Klosowitz long enough to smell the evening. Are you there yet? Over? We're in position. I can almost hear the date palm swaying in the breeze. The oasis won't be peaceful for long. The Tommies may fall out of their hammocks. Surprise! I bet they think we are 100 clicks away now. We'll tread as lightly as we can. We don't want to wake the lion. You'd better turn off your headlights before you take friendly fire. Save it for the desert rats. Running lights off. Begin countdown. Let's do what we came to do. Over. And keep your big shot, Lady Bird. Operational silence. No, dobře.
Nový hlavní úkol, podpořte Itálii při jejich snaze prolomit britské linie. Nový dobrovolný úkol, nedovolte, aby vás hlídky z pevnosti zpozorovaly dřív, než zautočíte. Rada, nezapnete-li světlomety, snižuje se v noci dohled o 25%. Pokud to však uděláte, můžete být odhaleni i pod oparem neznáma a jste označeni ikonou světlometu. Světlomety lze vypínat a zapínat pomocí tlačítka světlometu v pravé spodní části herního rozhraní. Jo, to máme tady vlastně dole napravo. Tam asi co děláš? Zkoušám to, ne? Dobře, každopádně máme tady jenom Hanze, koukám. Takže ti ho asi můžu předat, že jo? Jo. No ale my tu vůbec nemáme italského hrdinu, to znamená, že k Italům se teprve musíme dostat a nahoře se nám odpočítává čas do italského útoku. No tak to pozor. Jo, tady budou Italové, že jo? To zadu napadnu ty bunkry, alebo jak to je? Nevím přesně, cože to máme udělat, ale já nevidím nikdy našeho italského hrdinu ještě. Jo, tady je v tanku, jasně. Pětisklová posádka. Ou, tady nějaká pevnost se zásobovací stanicí, to je hádám teda to, co je v tom volitelném úkolu. Nedovolte, aby vás hlídky z pevnosti zpozorovali dřív, než zautočíte. Tak pozor! Musíme se držet dál od té pevnosti! A kam sami potřebujeme teraz dostat? Na ty body, které jsou označený, ale ty jdeš přímo k té pevnosti! Dej si na to pozor. Už vidíš pevnost? Ta velká pevnost. Jo? Jo. Tak z tý nás nesmí vidět. No dobré, tak to pojďme obcházkou. Tak, raketomečíci. No ale zároveň máme 4 minuty už jenom, musíme pohnout. Jo, vezměte flak. Přeci ho tu nenecháme. Tak jo, spěcháme. A je tu teda jeden tajný úkol, nejde tam asi, musíme ho taky najít. To bude obsadit tu britskou zásobací stanici, co je v rohu, co jsem sledoval. No ale to je v té jo, počkat. Jo, tady ještě jedna, aha. Ne. Počkat. Zastav! Tady jsou míny. Já jsem si říkal, proč tady mám nějaký vojáky s minohledačkama, který jsem dostal. Zrovna Hans najel na minu. To je ještě ten lepší případ. To je pravda, no. No ale my nesmíme moc k té pevnosti, musíme víc s oklikou. Dobrý, ničtí je míny. Dobře. Zkusím to odminovat co nejrychleji, oprav tank a musíme rychle dopředu. Protože nezapomeň, že oba dva hrdinové musí přežít. Ten raketomečík jak vystřelil. Mina je možná jediný nepřítel, který ho ten raketomečík dokáže zvládnout, podle mě. Tam máš ještě minu za sebe. Těch min je tady strašně moc. Jeď potom přímo za mnou. Budeme po té cestě. Možná bychom dokonce mohli zautočit dřív než Italové, což by nebylo špatný. Nezapomeňme na to, že Italové nejsou tak dobře vyzbrojený, většinou. Když teda já za ně hraju, no tak... Ale dobře. Jinak po té minulý misi, tam byly zápisky toho italského hrdiny, což vlastně my tady v multiplayeru nevidíme. A bylo tam, že vlastně on už si myslí, že ten jeho bratr nežije. Že bohužel prostě. Tak uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne nakonec. Jo, pošleme jej autoblindu. A tady už máme, jo, máme to dělo, super. Pozor! Co to tady je? Potřebuji tady rychle posily. Tam asi honem, postarej se o to. Nechcem najít na míny, víš? Neměli by tu snad bejt už. Snad přistřílejte to tam, raketomečíci, Humber ještě snad zvládnete, ne? No to byste tam nesměli být zaseknutý do všech najednou. Střílejte, všichni střílejte! Dobrý, držte je od nás, ať nás nehodí molotovy nebo něco podobného. My opravdu zautočíme dřív než ty Italové. Což není špatný. Pozor, tamhle to obrněný vozítko. To je strašně nebezpečný proti pěchotě. Mají tam dělostřelectvo. Jo a Bofors tam má jeden. Stane při, už se o to staraj. Střílejte, střílejte. Pěkně. Dostanete tyhle ty. Raketomečíci. Oni už začínají mít ty raketomečíky. A dobrý, máme je. Minuta do útoku, pokračujeme dál rychle. My musíme zozadu zlikvidovat ty pevnosti. Asi jo, nahoře jsou další a je tam nějaký nový tank. Valentín tam je. Já ho chci. Předělová scéna. Dobrý, ten čas nahoře se zastavil. Ještě že tak. What's moving? Pietro, what the hell is that? Something dark coming fast. I can see that without the targeting optics. Is it British? It's coming from the forward line, Maro. Like this at all. Where's the lieutenant? Pinching off a panini, how should I know? Almost here. I say we take our shot.
I always want to shoot, and always your senior do nothing. What's the matter with you? Locking on target now. Fire! Dobrý. Nice work, Pietro, my little bambino. Pekný zásah. You're like a children. Don't you know orders? A hold of fire is in effect. The Germans follow orders. But Commendatore, the enemy. The enemy knows our position now. How can we defeat the British Empire if you can't follow orders? But Mauro's are a patrol, ready to machine gun our camp. Pietro had the scope. Give me the scope. No assault vehicle. That's a bid for the truck, a transport. But why? That's one of our pilots. It's Sergio. It's my brother, you idiot, trying to escape. And he's caught because of you. Shall we fire again, sir? No, he might get hurt. Take cover. Artillery. Sergio. No, tak tohleto. Italové zahájili útok. Tam asi? Ano. Co na to říkáš? Sergio. Ano, můžeme ho ještě zachránit, ale teď se nám to asi nepodaří. Bohužel ten Valentín jsme museli zničit a musíme rychle do útoku. Italové už útoče, jestli přijdeme o italského hrdinu, tak je konec. Jo, ale problémem je, že moje tanky docela dostávají. Já vím, ale tak musíš to zkusit teďka asi. Asi jako nic jiného moc nedá dělat. Raketomeči si střílejte! Pěkně! Raketomeči si dobrá práce! Nevěřil jsem, že tohle někdy řeknu, ale dobrá práce! Mám spojit to dělostrovstvo, dostaň. Musíš rychle tam asi, já pokračuju dál, tady kolem toho Boforce. Italové už narazili na britské jednotky. A tady ještě Crusader a nějaký obrněný vozidlo. Něco mi hodně ničí muničák. To je dost nepříjemný. Co tam je za vojáky? Jsou nějaký Američani tam? My musíme ten bunker dostat, alebo čo je teďka úkol, já to nějak nechápu. Pomoc Italům při útoku. A navíc tam asi mě tady loví tanky. Takže pomoc i mě. I mým Italům pomoc. Musím si rozdělit ty svoje jednotky. Teďka, komu vám pomoc. Proč ty takhle zlečíci jdou takhle? Když mají stát? Dobře, už nebudu znovu chválit raketomečíky. Rychle, lečte se, lečte se! Co se tam zničil? Dělostřelectvo ničí. Dobře. Tam asi, ale jestli to Italové prohrajou, tak je po nás. Tak to jakoby, mi se skončí. Potřebujeme dělostřelectva. Ale jo, ty už tam jezdíš takhle mezi nimi, dobrý. Hlavní úkol splněn! Nový hlavní úkol, zajistit zásobovací skladiště! Dobré, stěhujeme se zpátky. Dobře, ale ještě tam jestli nějaký Crusader. Ovládat jednotky. Cože? Dostal si ovládat jednotky. Nemůžu, to jsou suspenzi, já za ně nemůžu hrát. Aha. Ani za italského hrdinu tentokrát nemůžu hrát, ten je vlastně kde? Netuším. Jo, tady jezdí, dobrý. Už já oni útočí dál ty Italové, že jo? Matata. Jo, ale my musíme teďka jiný úkol máme. No oni ale útočí tím stěnem, kam jako máme jít? Jo, k té zásobovací stanice. Jo, jinak vojitelný úkol splněn. Nedovolte, aby vás zítky splněnosti pozorovali dřív, než zautočíte. Dobrý, takže to máme. Tentokrát jsme vojitelný úkol zvládli, když pozor, ještě je to nějaký tajný. Raketomečíci, vedete si celkem dobře. Tam je mě zachránit Sergia, ne? No je to možný. Já poupravujem tanky a jdu ti na pomoc, jo? No já si potřebuji konečně rozdělit jednotky, hlavně do těch mojich vojáků už nenajíždí, prosím tě. Já jsem do nich ani doteď nenajíždil. Jo, no jednou trošku. Pěkně, raketomeči, jsi dobrá práce teďka! Raketomeči konečně dávají dobrý výkony. Jo, akorát, že jeden padnul, protože tam šli úplně nesmyslně. Přikrčený. I když neměli v tu chvíli už být přikrčený. Raketomečíci, zničte ten nákladňák, třeba získáte první hvězdu dokonce. Než padnete zase. Ale to je tam.
Italský hrdina jde furt dál. My pojďme za ním, já si opravím tanky a jdeme za ním. Dobře, bylo by fajn, kdyby zastal, protože já bych se teďka rád vrátil k té pevnosti a rád bych hledal ten tajný úkol. Tahle mapa je docela veliká. Nechci teďka zastavit už? Počkat, možná tady budou zastavovat, ne? Ne, asi ne. Nebo jo, počkat. Ale oni jdou do nějakého jiného směru. No, oni jdou tak nějak divně. Tak zastav, oni asi dál nejedou. Dobré. Tak tajný, nebo takhle, volitelný úkol je splněný, jo? Teď už nás ty pevnosti můžou zpozorovat, takže já se půjdu podívat na tu pevnost, co to tam vlastně všechno je. Protože to vypadá jako fakt hustě. Navíc teda ty zdi pevnosti se tváří nepřátelsky, což teda jako... No, jsem fakt zvědav, co tam bude. Dobře, když tak to odmínu ještě, abych mohl dojít. Jasně, tam budou všude miny, to je jasný, no. Kdo to bude odminovávat? Puškaři, kde jste? Tady. Vy se o to postaráte? Snad připůjdou jenom jako takový doprovod, kdyby náhodou se něco pokazilo. Ani náhodou dobrovolný úkol, alebo ten tajný úkol dobít tu pevnost. Mohlo by být. Tady je to fakt složitý. Mám za tebou poslat tanky, alebo zvládneš? Zvládám to zatím v pohodě. Tak a běží, já se tebe hodně volat pochopit. Vidím, snajpři to střílejí, kulomečíci už jdou taky, tohle zvládnu. Kulomečíci, palte to do nich! Pošlu za tebou Hanza. Dobře. Raketomečíci, ten Daimler, rychle! Tak střílejte, co děláte? Všichni střílejte. Ještě tam jsou protitankoví puškaři někde. Tak, pěkně. Dobrá práce. Tak, léčit. Tam asi ty bys možná mohl zatím něco poslat tam nahoru doprava na tu cestu, jestli tam někdo je ještě. Nebo jestli tam něco vůbec je. Ten tajný úkol klidně může být schovaný tam. Já se bojím právě toho, že narazím na ty míny. Nejsou ty miny jenom kolem té pevnosti náhodou. Já tam zkusím do rohu poslat ten průzkumný let. Dobře, zkus to a zjistí, jestli tam... Stany, tak já to tam pošlu. Dobře. Tak tady jsou další vojáci. Ty škoda, jsme nemohli získat ten Valentín, já jsem ho chtěl. Chtěl jsem vyzkoušet, jaký je. Tak hejbejte se. Teď naše lietadlo. Už letí, tak, tak to hlídy, jestli tam někde někdo bude. Dobře, náklad, jak můžete dostřet a ten druhý, myslím, jo, ten je pancéřovaný, to už je americký náklad, jaká je tohle, to už tady jsou i americké jednotky. Tak raketomečíci, dejte mu co proto. Pěkně, krásný soustřel. Tamhle je nějaký tank. To je M3-líčko. Nebo teda M3 Grant. Protože je to britský. Tam jsou americké jednotky. A prázdné Crusadery. To je tohle mi napovídá něco. To vypadá, že tam je tajný úkol. Takže já se tam začnu presouvat, snad narazím na míny. Dobře, no, kdyby se narazil, tak hnedka všechno zastav a něco s tím uděláme. Jinak je tady nový tank. M3 Lee? Jo, nebo M3 Grand, že jo. Tak ten chci prostě. Vypál ho a já tam pak pošlu posádku. Dobře, musíme zjistit, jaký je. Oni tam jsou dva. Dobře, mají kulomety a vzadu je nějaký dělostředstvo, který je kryje a jo. Tak tohle dopadne špatně. Lečte, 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 běžte! Kolik jich tam je zase? Chopte se toho Boforce, tady je zastavíme. Některý musíme zničit. Ne, tak ne, možná. Ty M3 Granty jsou nějaký moc silný. Jeden zničíme. Tam dostaňte. Jeden určitě půjdu vypálit, ale jeden musím zničit. A budou tam snipeři, kteří zjistějí, co tam furt střílí. Tam jsou asi nějaký děla totiž. Celkově teda už od té minulý mi se to začíná být fakt dost obtížný. Jedou nějak pomalu tyhle ty tanky. Já si vůbec teďka nedokážu představit, jaký ten M3 Grand bude. Každopádně tohle dělo mám. A teď jede, jo, teď jede kolový a další pěchota. Nezapomeň, že moje tanky jsou už totálně někde jinde. Takže tady musím projít s tím sám, jo, kdyby se něco pokazilo.
No, když by to bylo nutné, tak se k tebe dokážu stáhnout, ale potrvalo by to docela dlouho. Dobrý, to zvládneme. Pěchotu rozdrtíme, jedno dělo jsme zneškodnili, aspoň na chvilku, než si k němu se nejdu další. Tady si myslím, že by si spíš měl problém ty, protože tady vidím spousty raketomečíků a takových věcí. Minomety tu jsou, dělá. No. Takže jako myslím si, že nakonec nám to s tím rozdělením vyšlo docela dobře. Já na tom sledujem, že to jsou posádky tankov, že? Tam napravo? Nahoře? Jo. Já přesně nevím, co tam je. Mě se ti skoro zničilo opravárenský nákladňák. On najel na mínu. Ne, že tam nejsou změny taky. On podle mě najel na mínu, protože keď se na něho podíváš, tak chýba těl. To je dost velký problém, ne? Pošli sem jednu, prosím tě, ale pro jistotu. Protože já teďka si musím jednu posádku použít na to, aby... Počkej. Jak zprovozním znovu, ne? Hele, já ti tam pošlu, my jsme do začátku dostali tři vojáky s minohledačka, takový jako solo vojáky, že jsou prostě sami. Já ti je předám, jo? A posílám je k tobě zároveň. Jinak opravárenský náklad, jak opravíš jenom opravárenským nákladňákem. Tak to je ale docela špatné, protože já s tím pak nepohnu, těl to. Může aspoň opravovat? To může, ale je tam zase klej. No tak to je docela špatné. To jo, tak tady je trošku víc min, než to bylo v Panzeru jedničce. Tam jsme s minama nikdy neměli žádný velký problém. No pojďte to tu radšej přeskoumat. Dobře, já tady zničím jeden M3 Grand, druhý ukradneme. A jinak mám tady pro tebe Daimlera. No teďka... Střejte! Nepošleš sem jednu posádku pro něj? Jo. To je, ne, to učekejte, učekejte. Ty M3 Grantové mají strašný kulomety, to je šílený úplně. Jo, tady jsou míny na cestě prostě. Hodně? Je jich tu dost. Raketomečici, napalte to do nich a utíkáme dál. Pěkně. Ne, tam je další Daimler. No, tady s těma tankama to bude docela problém ještě. Tam dostaňte. Jeden už pro tam asi máme. Léčit, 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 léčit! Ne, jeden raketomečík ještě padnul. A jedna skupina ještě žije, to je dobrý. Ty už mají hvězdu dokonce. Protitankový puškaři, kde jste? Tak tady. To jsem rád, že na to není na jeho dělostřelec. No dělostřelec by si mohl opravit, ale opravárensky neopravíš, to je problém. Ale ještě lepší, že muniční na to nenajel. Jo, tak ten by nejspíš hnedka padnul, si myslím. No, to bude ještě docela problém tohle. Já si sem pošlu aj výsadkáre, protože ne, já mám pocit, že budu potřebovat vystřílet, protože tu jsou tanky jejich. Tak hádám. Jako typujem, že by to mohlo být tým, že jsou tu aj posádky, tak víš jak. Jasně. Kolik to vydrží tohleto? Ten M3 Grand je nějaký super silnej. Šílený. Co to je za monstrum? Pane, ty tanky jsou opuštěné, tedy momentálně. Tam asi musíš asi rychle. Dobré, Artinu tak rozstavím. To jak to ten voják řekl, tak jako naznačuje, že asi ty tanky oni za chvilku obsaděj. Jinak u té pevnosti to je šílený, co tady všechno je. To oni ty tanky jsou už obsaděné. Jsou obsazený. Jo, oni už to vzali. Já už jdu do tebe. Jak jsi tomu měl jako zabránit? Ty jsi to byl ten tajný úkol, jak to je skvělý. Ten M3 Grand ani nehoří. Já ho chci. Tam. Je tam naběhnout výsadka rama, jak to tam vypadá. Dobře. Mám pocit, že tady před sebou máme novýho nejsilnějšího nepřítele. Dostaňte! Ty molotově, jak tam házíš na ně? Doufám, že teda tajný úkol nebylo získat ty tanky tam u tebe. Ještě je tu jeden. Jo? Dobrý, rychle ho vezmi. Jo, tam mají nějaký nákladňáky, nějaký stany tam jsou.
No tak tohle to chci, ten M3 Grand chci. Tady ještě dělo, to proti ní můžeme teďka použít taky. Já si teprve teďka uvědomuji, že ještě nejsem ani u té pevnosti a přitom tady byla takováhle šílená obrana, co to mělo být, tohleto. Tak, střelce samopaláme teďka stáhneme, ty nepotřebujeme. Kulomečíky přesuneme sem, ať to nám jenom na sobě, protože on, to je potom hrozně problém to všechno organizovat včas. Jo, pěchota, snaj přistřejte. Tak, pěkně. Tolik dělostředstva, co se vás lítá. Snaj při to zvládnou. Jo, tady je bunkr ještě. Tam asi můžu ti jako na 100% říct, že jsme si to rozdělili dobře, protože tady by to bylo pro tanky hodně tvrdý. No, já bych to nechal na těba, víš jak. To je o tebe hezký, no. Nový tajný úkol, ukořistit nepřátelský tank, tajný úkol splněn, ukořistit nepřátelský tank, no výborně. Tak, takže, jsem splnil tajný úkol. Super, takže vzít toho Crusadera byl tajný úkol, jinak já mám M3A1 Grand, střední tank. Tam asi, tak tohle je monstrum. Poslouchej, no, dobře, poškození dělem 70, dva kulomety, po poškození vlastně 8, pancíř ze předu 72, z boku 68 a ze zadu 70. To je spíš těžký tank. No, tak nějak. Jak teďka ma napadá, že když už tajný úkol jsem právě splnil, tak potom nemali bychom se zaměřit na hlavní úkol. No počkat, ale neskončil hlavním úkolem, jestli já bych se chtěl dostat ty pevnosti. A nedostaneme potom jakože další úkol jako pevnost dobít? To je jedna možnost, anebo druhá je, že k té pevnosti vůbec nemáme jít. No tak se rozhodni, jak to spravíš. Já vím, jak to uděláme. Dobijeme tu pevnost, ale nesebereme vlajku. U ní ještě a potom půjdeme na ten druhý úkol. Dobré. Tím si pojistíme... Tak jako já, stejně bych se tam nezmestil s tankama, takže víš jak. To byla rána! Co to bylo? Dostanete toho obsluhu toho dělá honem. Tak pěkně. Další dou... Kolik toho tady ještě je? U těch pevností to vůbec ty talové neprošly? Kondy, já mám špatnou zprávu. Mě dostali ty... tři jednotky s týma... a minohladačkama. Ty solo vojáky. No, jich dostali. Já ani nevím kdy. No oni tím, jak jsou sami, tak oni jako strašně rychle padnou, víš, to je ten problém. Střejte. Každopádně, hádám, že si to tam odmínoval. Tady žádný miny ještě nebyly, tam asi já jsem se k té pevnosti ani nedostal. Tady byly dva M3 Granty, dva Daimlery, dvě dělostřelecký děla, protitankový dělo, minomečíci, další protitankový dělo jede, opravárenský nákladňáky, to kdybys, a další dělo jede, další protitankový dělo jede, to je úplně šelní, co tady je. To je neskutečný. No, zkusím dát obklikou za tebou a uvidíme. Podívejte se, jak tam jezdí těma dělama, jako, co tohle má znamenat? Dobře, pro snipery to není zase tak těžký, jo, ale... I tak. A tu jsou další míny. Právě na to najel... Konvy. No. Mě to právě chytili na míny. Co všechno? Jako, já to nepohnu, protože tu jsou míny. Dobře, běžím tam s minohledačkama. Kde všude tady jsou rozházený ty miny, jinak nějakou posadku jsem pošli pro Daimlera. A počkej, jak jsem to, ten monstrum entryli. Počkej, ale ten je můj. No, ten si vezmu. Dobře, jak si pojď pro něj, ale musíš ho plně využít, ten je fakt jako masakrosný. Daimlera si vezmu já teda. Ten tank je fakt šílený, to je nový nejlepší vozidlo, to je lepší než Matildy. Akorát ještě nevíme, jaký je ten Valentín, který tam byl, ale ten padnul docela rychle, tady ten si myslím, že moc dobrý nebude. Takže my máme vyraděné opravy. Dobře. A přišli jsme o munici. Počkej, ty jsi ztratil munici? Jo, právě on najel na míno hlavě, na míno. Ty si teda umíš vybrat, jakým tankem nebo jakým vozidlem najedeš na miny? Já za to nemůžem, že jsou tu míny pokud... Vidíš, tam je další mína. Už je vidím. A další. Dobrý, moji italský střelci už to odminovávají pomalu. Takže
právě ty míny. A to nebylo žádné varování, alebo nič o tom. No, tady ty míny jsou trošku drsnější než Panzer jedničce, musím říct. Ale proč ne?